Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. V dnešním rychle se měnícím světě představuje Techmania, stejně jako ostatní podobné instituce, významný prvek v mozaice vzdělávání. Dokáží totiž rychle a pružně reagovat na nové trendy, na nejnovější poznatky ve vědě a výzkumu a seznamovat s nimi nejen žáky školou povinné, ale i jejich rodiče, ale i širokou veřejnost. Proto naše výzkumné centrum NTC Západočeské univerzity v Plzni dlouhodobě a úspěšně s Techmanií spolupracuje. Chtěl bych Techmanii popřát mnoho úspěchů v jejím dalším rozvoji.